A to je čistě bez brzdy, Bez brzdy. jenom pedálem na akcelerátor. To znamená, akcelerujeme, vybíjíme a nabíjíme a brzdíme. Jasně. Dobrý, docela silný. To je dobrý, protože člověk si zvykne používat jenom to jeden pedál. Pozor, já teď vám ukážu akceleraci. Jo. A vyzkoušíme to brždění teda, no. Tak pozor, připravte se, já to trošku rozjedu.